lidi, tady je Michal, vítám vás u 96. dílu mojí nekonečné série a v tomto díle půjdeme zase do branch miningu, malinko si odpočneme od skladu, čili minulý díl byl ten World Tour, doufám, že se vám tady to video líbilo, ještě jsem to video nevydal, vydám ho pozejtří, čili to znamená ve středu, takže to znamená, že dneska je pondělí 13. července, 11:30 dopoledne, já si můžu pustit stopky a dneska to bude zase takovým zvláštním stylem ten branch mining, bude to formou timelapsu. Poslední to bylo pro střelama, předtím to zase bylo, že si to pokaždý celý točil, komentoval, ale teďka to bude formou timelapsu. Mám novou hudbu do timelapsu, a že to bude nějak střílat s tou starší, na kterou jste zvyklí. No hudbu, spíš takovou melodii zase to je, čili já se ho připravit, tak vůbec jsem nehrál za kameru, vidím fakt, co jsem od toho odtudu udělal, že jsem si vyklidil inventář zase. Tak jo, čili ty česty jsem furt ještě nepřesunul, ve skladě jsem vůbec od té doby nebyl, takže co potřeba, určitě jsem měl nějaký dřevo sebou. Tak jo, takže jsou výrobky, tady žádný tyčky nemám. Ale poučení jeden krafták, dřevo, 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 klej, nic, tady je dřevo, čeho mám víc, tohle, vezmu si takhle 56, mám nějaký torčiky, dřevěný výrobky. Tady jsou dřevěný výrobky, to taky ne. Torčky, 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 já nemám žádný torčky zase. Ty jo, ale já fakt nemám žádný torčky. No nic, tak se tu ještě nějaký dřevo a uděláme si tak torčí. Takhle potřeba 8. Tak, uděláme si tak torček. Drahý kovy, drahý kovy. Nic. Redstone, takže budou tady. Jo. To, to bude to, hop. Hop. Mám. Dobro, uklidím. Natěžím si další. Možná si možná ještě nevezmu jeden diamant a neopravím si malinko klumpáč, aspoň třeba tím jedním diamantem, ukažte. Jelikož diamantů mám dost. Tak to asi uděláme. Tak jo, čili hop. Já fakt doufám, že se vám ten World Tour líbil, dal jsem si s tím dost práci. S tím dělal, řeknu takhle, fakt jsem si s tím dal dost práci. Too expensive? What the fuck? Takže tam takhle. No to vůbec nejde, jak to, že too expensive? Co ho tam ještě, jen tam položím, že to too expensive? To ne. Kdybych tam zkusil lopatku, tak to stojí 8. Ty vole, jak to je to too expensive? Ty vole. Kdyby to aspoň zobrazil ten level, tak si řeknu, jdu ještě ve středu Kender Farmy a zkusím se nalevelit, ale když tam ani nezobrazí ten level. No, kašu na to, kolik tam na tom je? 670, no tak o ten timelap se bude tak dlouhý. Nic. Vždycky si tu druhou spletu tady. Tak jo, čili já jako udělám malinký střih, zapnu timelapse, doufám, že si užijete hudbu, užijte si timelapse a zase za chvilku, prvá za chvilku, pro mě to třeba bude za hodinu, se uslyšíme taky, čili za momentík. Thank you.
Tak jo, díky, jsem zpátky, doufám, že jste se tady mnohem slyšeli, bylo to, nevím jak je to dlouhý, můžu se možná teďka pravda ve středu podívat, ale doufám, že to moc dlouhý nebude, je teďka aktuálně půl jedný, začal jsem točit, jo, začal jsem točit někde před hodinou skoro, no, takže, jak jste viděli, tak jsme prodloužili do chodbu, která už byla vykopaná, byla to tuším hnedka ta první chodba, jsme ji prodloužili, vede to někam tam tím směrem, našli jsme pěknou trhlinu, přinesli jsme si hromadu věcí, čili já jdu teďka přepálit nějaký ty věci, co jdou přepálit, tak že hop. Tady jsou se, máme sebe. Můžeme dát přespálit 100 kg stakapů železa, 23 zlata, nějaký ten kámen tam hodím. Klidně tam můžu hodit všechen, takže tak. Zlato. Konec jsme našel 8 diamantů, jo. Jsem čekal, že těch tam najdeme víc, ale hlavně, že je najdeme dřív, nenašu ty lávy, jako by tam vzadu, co jsme polejvali. Vlastně, kdyby jsem tam ani nepolejval, taky nikdy nenajdu. Tak jo, čili uklidíme nějaký ty základní věci. Končíme ten díl, zapadá, koukám slunce i. Trošku jsme se dali fighty s příšerama, několikrát něco zádama bouchnu, creeper naštěstí mě nic neudělal. Každý bylo takto, samu se to nevejde, těch 40. Tady to hodíme sem. Ne, tyhle ne, tyhle. Tyhle jdou sem. Hodně lapisů jsme našli, to bylo dobrý. To mě taky docela překvapilo, že jsme našli dost lapisů. Koulbloky a já mám plno. Takže jdeme udělat ještě koulbloky v rychlosti. Takže zatím uklidíme přízový dřevo. Krafťák. Trošku mě to teďka plnulo. Já sem přijde. Tak. 19 emeraldů, těch bylo celkem dost těch emeraldů, to mě taky překvapilo, milé. Mám už 8 bloků. Jo, ty diamanty. A teďka jdeme udělat ty kouboky. A šutr ještě. Tady ještě hodíme do výpalovny. Zároveň teďka nevím, kde tady mám poblíž nějaký krafťák. Myslím, že by mohl být tady. Jo, je tady. Když jsem stavil nedrvat farmu, takže děláme krafťák. Chtěl jsem začnu pálit už ty kouboky, až nám dojde tamto uhlí. Tak začnu pálit ty kouboky, protože už jich mám fakt požehnaně. Pojď. Jde to. Ať už to nejde, tak jo. Kolik jsme jich udělali? Další 37. Vypálíme ještě tady ten stack shooterů, hop. Pojď. Tak. Dvorně, všechno už je rozstřízený. Tady něco čeká, tady něco čeká. Tady se pálí, kolik už je přepáleno. Aha. A to ještě furt neuklidil z toho. No to je to. Teď ho to ničemu nepřekáže, dokud to nebude plný, tak to je v pohodě. Už bude, až ta cesta bude plná, a to zatím není. Uvidíme ty koubloky. Co je tu? Aha. Přesně vadí, jak se takhle budu třeba do té česty. To mě jako docela vadí. Takhle nějaký uhlí, perly do inventáře a můžeme tenhle díl slavnostně ukončit. No dobře, ještě se skočím vyspat. A nic neotravuje. Jak je na tom armor, když jsem začal natáčet, jak jsem opravoval helmu a bodky. Bodky v pohodě, ale má za chvilku, až bude chtít. Na každého jsem použil jeden diamant, on to bude stačit. Takže ve 12.05 byl screenshot, že půl hodiny to bude mít určitě ten timelapse, ale zrovna tam jde kolem, ne? Co mi zdálo. Jo, jde tam kolem zrovna, jak se podíváme. Tak, jak umře. Podíváme se, kolik tam je železa a fakt už tady ten díl potom ukončím. Hlavně kolem umřel. Můžu to jíst. Dobré. Tak. Kolik je na krumpáči? 300? Měli jsme tam skoro 700, takže umusel, mě potom napadlo, když jsem točil, když byl ten timelapse, tak mě napadlo, jestli by to nešlo opravit tím, že jsem jakoby zkombinoval dva krumpáče v té guardině, že bych si vyrobil nový neoenchantovaný diamantový krumpáč a zkombinoval by jsem to. Tyhle je požehnaně, že si tady snad udělám nějaký koš. No to tady nějak vyvedu třeba hopry do lávy, že kytky jako fakt nepotřebuju. Já chci jenom to železo, to je pro mě důležitý. Proto to mám kvůli kytkám, ne? Tak jo, hop, nahoru vlastně, hop.
Výborně. Tak jo, já to teda pro dnešek ukončím, ještě jednou vám děkuju za shlídnutí, doufám, že se vám tady to video líbilo, pokud tam nezapomeňte o ohodnotit, budu za vaše hodnocení rád, rád si to přečtu vaše komentáře a já se s vámi pro dnešek loučím, zajímalo mě, proč ta cesta se svítí, minule jsme to opravovali, tak proč když jeden tak svítí, nevím, a my se s vámi pro dnešek loučím, já se s vámi pro dnešek loučím, ještě jednou vám děkuju za shlídnutí a zase někdy, ahoj.